Best for Soil choroby přenášené v půdě praktické informace. Zdravím, já jsem Miguel a zabývám se patologií rostlin, což znamená, že studuji choroby rostlin. V tomto videu Best for Soil najdete vysvětlení toho, co jsou choroby přenášené v půdě, jak je rozpoznat a proč jsou důležité. Nemoci přenášené v půdě jsou způsobeny organismy žijícími v půdě, které infikují kořeny, oddenky nebo ouška rostlin. S chorobami přenášenými v půdě je spojeno několik obecných příznaků. Mnoho příznaků se objevuje nejprve na kořenech nebo bazálním stonku, protože se jedná o rostlinné orgány v přímém kontaktu s půdou. Nematody způsobují léze nebo deformace kořenů, houby způsobují nekrózy, hnilobu tkání nebo zhoubné nádory. Některé patogeny mají přímý vliv na kvalitu sklizených částí rostlin, například u mrkve. Ostatní V ostatních případech houby po průniku kořeny kolonizují silemové cévy, což vede ke sníženému příjmu vody a minerálů. V důsledku toho se příznaky jako žloutnutí nebo vadnutí projeví až později. Horké a suché podmínky urychlují vývoj příznaků nemoci. Příznaky mohou být zaměněny s nedostatkem vody. Správná diagnóza je zásadní proto, aby bylo možné zjistit, zda je příznaky odpovědný patogen. Správná diagnóza je zásadní proto, aby bylo možné zjistit, zda za příznaky odpovědný patogen. Správná diagnóza umožní efektivní hospodaření s půdou v budoucnu. V půdě se nachází rozmanitá škála velmi malých živých organismů. Většina z nich se podílí na rozkladu organických látek, při které dochází k přeměně organických zbytků na minerální živiny a organické látky, které jsou nezbytné pro výživu rostlin a zachování zdravý půd. Ačkoliv prakticky všechny tyto organismy jsou prospěšné pro rostliny, malý počet z nich může narušit běžné funkce rostlin a tím způsobovat jejich choroby. Mikroorganismy, které tyto nemoci způsobují, se nazývají patogeny rostlin přenášené v půdě a choroby jsou klasifikovány jako choroby přenášené v půdě. Je tomu tak, protože organismy způsobující nemoci tráví celý svůj životní cyklus nebo alespoň jeho část v půdě. Mikroorganismy, které tyto nemoci způsobují, se nazývají patogeny rostlin přenášené v půdě. A choroby jsou klasifikovány jako choroby přenášené v půdě. Je tomu tak, protože organismy způsobující nemoci tráví celý svůj životní cyklus, nebo alespoň jeho část, v půdě. Jedním z problémů při rozpoznávání nemocí přenášených v půdě je to, že nadzemní části rostliny, jako jsou listy nebo stonky, v rané fázi vývoje nemoci nevykazují příznaky. Je také možné, že se příznaky v nadzemní části neprojeví. K tomu může dojít v případě, kdy tlak nemoci není příliš silný. Přesto i při absenci jasně rozpoznatelných příznaků může být růst plodin omezen a dojít ke snížení výnosu. Na rozdíl od nemocí přenášených vzduchem, kde jsou příznaky jasně viditelné a kde jejich význam je někdy přeceňován, dopad nemocí přenášených půdou je často podceňován, protože nejsou vidět žádné jasné příznaky. Pokud jsou podmínky příznivé pro rozvoj nemoci přenášené v půdě, může dojít k úplné likvidaci porostu, což je pro pěstitele katastrofální. Například Verticillium dálie, houba, která proniká do kořenů a poté napadá cévní tkáně náchylné rostliny, vyvolává vadnutí a později i smrt celé rostliny. Jiné houbové patogeny, například koletotrychum kokodes, mohou zničit kořeny infikovaných rostlin, které následně nemohou přijímat vodu a živiny. V důsledku toho dochází ke zpomalení růstu a snížení výnosu. Parazitické nematody rostlin mohou také způsobit ztráty výnosu i kvality některé nematody se specializují na jednu plodinu nebo skupinu rostlin, například háďátka bramborová, která infikují pouze brambory. Jiné druhy nematod jsou polyfágní, což znamená, že infikují řadu plodin. Kořenové nematody, druhy meloidogyne, patří do této skupiny a způsobují problémy u velké části plodin v celé Evropě. S postupným vyřazováním metylbromidu, silného chemického půdního fumigantu, znovu získaly choroby přenášené v půdě a nematody na důležitosti. Vzhledem ke ztrátám způsobeným půdními patogeny je přece nové plodiny věnována velká pozornost a úsilí inaktivaci a eliminaci co největšího počtu patogenů v půdě. K dosažení tohoto cíle Byly na půdu aplikovány velmi toxické chemické fumiganty nebo pára. Dezinfestace půdy pomocí těchto metod je však nákladná a škodlivá pro všechny živé organismy v půdě, včetně prospěšných mikroorganismů. Intenzivní zemědělství po desetiletí nadměrně a nevhodným způsobem používá přípravky pro dezinfekci půdy, čímž narušuje veškerý život v obdělávaných půdách což má velký dopad na přirozenou úrodnost půd. Je možné obnovit zdraví a život v půdě. Několik postupů může přispět k opětovnému zavedení a udržování půdní úrodnosti a pomoci předcházet a snižovat závažnost výskytů chorob přenášených v půdě. Některé z těchto postupů jsou podporovány projektem Best for Soil, jako například kompost a aplikace organické hmoty meziplodiny a zelené hnojení, anaerobní dezinfestace půdy a biosolarizace. Všechny z nich připraveny k aplikaci do praxe.